Vážení přátelé, dovolte mi, abych vás přivítala u stručných informací o jedné velmi zajímavé a užitečné rostlině. Já se jmenuji Naděžda Dvořáková a mám tu čest vám představit Cannabis sativa, konopí seté, produkty z této vskutku královské rostliny a společnost Inubio, která konopné produkty vyrábí a pomáhá tak obrovské spoustě lidí řešit různé zdravotní problémy. Společnost Inubio vsadila na přírodní produkt v biokvalitě, protože se váží zdraví a zároveň vnímá stále silnější požadavek dnešní doby, kdy se velká část lidí obrací k tradičním, staletími vyzkoušeným principům. Žijeme v době, kdy lékařská věda velmi pokročila, dokáže pomoci s mnoha závažnými zdravotními komplikacemi. Nicméně hodně lidí dnes hledá alternativní možnosti k posílení své imunity a mnohdy i k nahrazení chemických lékařských přípravků nebo naopak jejich doplnění šetrným přírodním způsobem. Představuji vám tedy kanabis, konopí. Pohledem do historie zjistíme, že více než 14 000 let se jedná o jednu z nejstarších kulturních plodin. Ve starých sanskrtech byla rostlina dokonce nazývána jídlem bohů. A po celá tisíciletí lidé využívali její antiseptické, analgetické, antiemetické a konvulzivní účinky. Rostlina byla zužitkována beze zbytku. Kromě léčitelství byla využívána například pro výrobu textilií již 8 000 let před naším letopočtem. Starověcí Číňané z ní vyráběli papír, provazy a ve středověku bylo její pěstování dokonce nařízeno a neuposlechnutí trestáno. Bylo to období objevování světa a konopí bylo strategickou rostlinou pro výrobu lodních lam. Ostatně na lodi se s Krištofem Kolumbem dostalo původem asijské konopí také do Ameriky. První džíny Leviho Strausse byly také vyrobené z konopí. Později bylo konopí plně nahrazeno bavlnou. Nedávná historie se však začala ke konopí stále více obracet zády. Díky psychotropním účinkům byla na konopí například svalována vyšší kriminalita, ovlivňování mládeže, nežádoucí bylo také nelegální obohacování. Na začátku 20. století byl v Americe každý 4. člověk závislý na drogách. V převážné většině z důvodů léčebných, nicméně psychotropní účinky tehdy lidé nedokázali oddělit. Proto v roce 1961 Organizace spojených národů postavila konopí mimo zákon jako nebezpečnou návykovou látku. To všechno ale vyvolalo intenzivnější vědecký zájem o rostlinu samotnou. Protože její léčebné účinky jsou nesporné, bylo nutné oddělit psychotropní THC a pracovat s léčebnými canabidioly CBD. Podařilo se. Po mnoha letech zažívá konopí svou renesanci a vrací se mu význam prověřený tisíciletou historií lidstva. Od roku 2013 jsou konopné produkty součástí zdravé výživy a léčiva z nich legálně dostupná v lékárnách. I u nás. Dnes tedy využíváme konopí také jako významný a účinný potravinový doplněk. A o čem je tedy řeč, když někdo řekne marihuana, mariánka, tráva, čutka a další? Konopí je více druhů. Nejčastější jsou nově šlechtěné konopí seté, Cannabis sativa, a původní marihuana, Cannabis indica. Právě v konopí setém je vysoký obsah cannabidiolů s potlačeným obsahem tetrahydrokannabinolu, zkráceně THC. Zákon dnes povoluje 0,3% obsahu THC v součinnosti s CBD. Jedná se o minimální dávku THC, která nezpůsobuje závislost, avšak velmi výrazně podporuje léčivé účinky kanabinoidů, kterých je v rostlině mnoho desítek druhů. V historii i v současnosti konopné produkty pomáhají ke zlepšování stavu v případě až 80 diagnóz. Pomáhají k mírnění nepříjemných symptomů některých onemocnění. Každý organismus reaguje na konopné produkty jinak, jako by si vybíral, s čím potřebuje více pomoci. Já z vlastní zkušenosti vím, že mnoho lidí z mého okolí si výrobky z konopí vyrábí samo, doma, a užívají je ve formě mastí, tinktur a podobně. Tyto doma vyrobené produkty také pomáhají, nicméně nelze je samozřejmě užívat vnitřně. Firma Inubio je zárukou kvality, správného obsahu účinných látek a zejména garantuje přesný obsah THC v zákonem povolených limitech. Proto jsou výrobky Inubio zcela bezpečné, na rozdíl od těch po domácku vyrobených. Jistě se teď ptáte, jaká je produktová řada.
Naleznete na našich webových stránkách různé oleje k vnitřnímu užití, ke kosmetickému používání. Myslíme dokonce i na naše zvířecí mazlíčky. Pojďme tedy konkrétně. Máme pro vás několik kategorií. Oleje CBD, CBDA. Zde si můžete vybrat oleje s různou koncentrací, se zesíleným účinkem například pro lepší zvládnutí stresu, únavy či zhubnutí. Vybíráte si i oleje se širokospektrým účinkem kanabinoidů, dokonce s různými ovocnými příchutěmi. Velmi zajímavé jsou oleje určené pro extrémně zatížené profese, sportovce a podobně. Pro ty z vás, na které jsou kladené vysoké nároky. Tyto produkty vám pomohou se soustředit a podpořit svou aktivitu. Chcete-li si zdravě pochutnat, konopná semínka mají příjemnou oříškovou chuť. Produkty z konopí obsahují mimo jiné také omega-3 a omega-6 mastné kyseliny, samozřejmě rostlinného původu. Máte-li rádi vůni čerstvě uvařeného čaje, jistě si vyberete ten svůj pro dodání energie nebo naopak pro vydatný spánek, pro posílení imunity, sklidnění a další účinky. Říká se, že jsme krásní podle toho, jaký máme pohled na svět. K té vnější kráse dopomáhá také kvalitní kosmetika s konopnými výtažky. Mají antibakteriální a sklidňující účinky na naše vlasy a pleť, můžete je také používat pro masáže. Blahodárné účinky konopí můžete také přijímat vaporizací. Jedná se o proces, kdy se látka zahřeje na vyšší teploty, nesmí dojít k hoření. Při vyšších teplotách dochází k odpařování kanabinoidů a účinnějšímu střebávání organismem. A nesmíme zapomenout na naše zvířecí přátelé. I oni mají své neduhy a konopné produkty jsou pro ně připravené ve formě olejů a pamlsků. Společnost Inubio je společností mladou, moderní, s tahem na branku, řečeno tou sportovní terminologií. Vyrábí pro trh nové a nové produkty z různých kategorií. Dnešní společnost je velmi zasažená kardiovaskulárními chorobami, proto Inubio vyvinula olej Cardio právě pro snižování obsahu cholesterolu v těle přírodní šetrnou cestou, pro posílení srdce a cév. Káva s obsahem konopí je chuťově velmi vyvážená, z mého pohledu úplně úžasná a jistě uspokojí i náročného milovníka tohoto voňavého nápoje. Mohu též zmínit i unisex parfém Le Chanvre číslo 1, kde se zdravý prospěšný účinek CBD projevuje vlivem synergie a aromaterapie. Naprostou novinkou je ovšem antibakteriál hand gel, antibakteriální gel na ruce s obsahem aloe vera a s konopnými terpeny. Touto novinkou společnost Inubio reaguje i na zvýšené hygienické požadavky z důvodu naší ochrany. Toto video vzniklo v polovině měsíce dubna 2020. Je mnoho novinek, které společnost připravuje. Nechme si je tedy ještě jako milá překvapení pro další dny. Řada zákazníků oceňuje výhody konopných produktů a zařadila je do svého denního života. Nakupují z e-shopu a nechávají si je zasílat přímo domů na svou adresu. Chcete-li šetřit své peníze, můžete zakoupit produkty na základě doporučení partnerů firmy Inubio a získáte tak na své nákupy slevu 10%. Já vím, že je však také mnoho z vás, kteří hledáte možnost výdělku. Pro vás je připravena obchodní příležitost. Stanete-li se preferovaným klientem, získáváte na své nákupy slevu 20%, máte k dispozici vlastní webové stránky a e-shop a navíc získáváte odměnu z nákupu vašich přátel. Jako preferovaný klient, preferovaný zákazník, tak můžete rozšiřovat svou spotřebitelskou klientelu. Velmi zajímavých odměn můžete dosáhnout jako business partner. Mezi vaše výhody patří doživotní 30% sleva na vlastní nákupy, samozřejmě vlastní webové stránky s e-shopem, provize z vaší klientely a další odměny. Business partnerem se stáváte zakoupením jednoho ze startovacích balíčků. Obsah balíčků je přednastaven pro poznání produktu, anebo si můžete sami nastavit svůj balíček podle svých požadavků. Jednotlivé balíčky mají své bodové hodnoty i odměny. Při rozvoji vašeho podnikání vás bude společnost Inubio také motivovat krásnými dovolenými a možností získat finanční odměny na auto vašich snů. Ptáte se tedy, proč budovat své podnikání se společností Inubio? Těch důvodů může být mnoho a každý z vás bude mít jiný.
Velkou výhodou je rozhodně online systém, kdy pracujete z pohodlí a hlavně bezpečí svého domova. Vaše počáteční náklady jsou vaše produkty, které užíváte a spotřebujete, a webové stránky a e-shop máte úplně bez starostí. Provize a odměny získáváte z neomezené hloubky, žádný z vašich partnerů vás týmem nepřeskočí. Máte vlastní internetový obchod a navíc vlastní podnikání může mít každý člen vaší rodiny. Ve vaší kariéře vás také čekají další procenta z globálního obratu společnosti. Takže vlastně tvoříte si svou firmu pod křídly společnosti Inubio a tu můžete svým dětem i odkázat. Odpovědí na to proč je vaše lepší zdraví, vydělané peníze, větší časová a finanční svoboda, vaše možná splněná i tajná přání a další. Kde se tedy vidíte vy? Chcete pouze podporovat své zdraví jako běžný zákazník? Ano. Ano je správně. Chcete si zajistit slevu a podporovat své zdraví jako preferovaný klient? Preferovaný zákazník? Ano, je správně. A chcete finančně zajistit svou rodinu, pomáhat svým přátelům i sobě se zdravím a se svými sny jako business partner? Ano. Ano je správně. Takže máte-li vybráno, tak se k nám přidejte. Obraťte se na člověka, který vám společnost Inubio a hlavně tuto jedinečnou a stále nedoceněnou rostlinu Cannabis sativa představil. Vítejte mezi námi.